Vážený pane premiére, vážený pane předsedo, vážené senátorky, senátoři, já myslím, že tohle téma je velmi závažné. Setkáváme se s ním dennodenně při jednání s našimi občany a já musím říct, že mám někdy pocit, že lidé už čekají jenom, kdy je budou vyhánět migranti z jejich domů a z jejich bytů, protože ta obava, která mezi lidmi je, je obrovská. Je potřeba ale těmto věcem čelit reálnými fakty a pokud jde o otázku přístupu, tak jednoznačně musíme říct ano, pomůžeme, ale nepřejeme si vás. To je jasný vzkaz. Nejhorší je ti takzvaní vítači vytvářit dojem v těch zemích, odkud ty lidé přichází, mnohdy ze zemí, kde přichází za ekonomickým blahobytem a za tím, že Evropa je jakýmsi rájem, tak přichází s očekáváním, že tady padají pečení holuby ze stromu. Tak toto ale není. A je potřeba informovat a hledat aktivní politikou i v těch zemích, odkud ti lidé přicházejí. Na druhé straně se tady hovoří o solidaritě. Země Evropské unie mnohé mají svoji historii. Máme i my, mají i další země. A je zajímavé, že ty země, které po nás žádají solidaritu, účasti na řešení migrace z oblastí, které kdysi byly koloniemi, a jsou to země, které tyto kolonie měly. Oni realizovali mnohdy své bohatství díky těmto koloniím. Tam vznikly přirozené vazby mezi rodinami, známými. Ti lidé nepřichází do neznámého prostředí. Oni přichází do zemí, které vlastně byly jejich rodné a domovské. Ale tyhle země s náma nebyly solidární v těch výnosech z té koloniální účasti. A dneska po nás chtějí, abychom my byli solidární s nimi? To je v pořádku. Ale každá věc má svoji míru a svoji historii a je potřeba ty věci brát v širších souvislostech, protože mnozí ti lidé, kteří sem přichází v očekávání, ne že půjdou do Česka. V Česku nemají žádný vztah a tady ani je moc nezajímáme je ani ve vztahu k našeho sociálního systému, protože náš sociální systém v porovnání s německým, švédským, francouzským a dalšími je spíše odrazují, než lákají. Takže stejně nakonec směřují do zemí, kde mají vlastně své přirozené vazby, kde mají své rodiny, kde mají své známé. Myslím, že i tyto věci je potřeba brát do úvahy, pokud hovoříme o řešení novodobé migrace, která vzniká a historicky nastává svým způsobem i nové stěhování národů, to je realita. Svým způsobem je to výsledek taky arabského jara, které jsme mnohdy nebo mnozí obdivovali a dneska důsledky jsou tady, bohužel. A je potřeba hledat a myslím, že tlačit právě na země, které mají svoje přirozené vazby v těch původních zemích, odkud migrace přichází, aby využili svoje diplomatické, své hospodářské a další vazby k tomu, abychom řešili situaci těch lidí v zemích, odkud pocházejí, a nikoliv, aby jsme řešili situaci až tady. Já vím, že to dneska a teď v tuto chvíli nejde, ta situace je nějaká. Ale musím tady podpořit pozici vlády, která samozřejmě to nemá jednoduché pod tím tlakem v rámci Evropy. A na druhé straně musím říct, že považuji za nešťastné některé výzvy k tomu uzavřít hranice a podobně. Prostě svět dneska je globalizovaný, svět se bude stěhovat, lidé se budou stěhovat a my tomu nějakým uzavřením hranic nezabráníme. Samozřejmě je potřeba tady výrazně se postavit proti nebezpečí, které může existovat. To je otázka terorismu, organizovaného zločinu. To jsou reality, které prostě existují. A na druhé straně zase poznatky jsou takové, že většinou ti lidé, kteří jaksi mají nějaké teroristické nebo zločinecké úmysly, tak do Evropy nepřicházejí na těch gumových člunech, ale přijíždí s naprosto perfektními doklady a za luxusních podmínek, protože samozřejmě ty možnosti tady existují. Tady z tohoto pohledu myslím, že navržené usnesení je vyvážené a že existuje, že nám dává prostor a určitě ten náš směr
kterým jdeme, to je orientace spíše na východ, Ukrajina a podobně. Nakonec v České republice už dneska máme víc jak 500 000 cizinců, kteří tady legálně žijí. A to nepočítám, kolik je ještě nelegální, kteří tady jsou. Takže ta realita tady je a v tom kontextu se bavíme o 500 000 lidech. Takže ta vyváženost tady není, ale je potřeba samozřejmě uklidnit mínění veřejnosti, je potřeba oba ty extrémy, které se dneska objevují, jak ty vítače, tak ty odmítače, prostě dostat do té roviny reálného řešení a to si myslím, že tento přístup vlády je potřeba ocenit. Děkuji, pane místopředsedo. Nyní vystoupí.